Když jsme tady na této Roblox stránce, tak tady máme v kolonce Events tenhle ten nerf a na ní si klikneme a dále si tady klikneme na Enter the Hub a díky tomu se nám potom načte tato hra, kterou samozřejmě máme taky i v popisku videa. A na tuhle tu hru se už stačí jenom připojit a splnit tady jenom dva jednoduché questy, aby jsme získali dvě tyhle odměny. Hnedka jak se připojíme, tak potom když se tady otočíme, tak potom tady jsme tady na spawnu a hnedka za náma je tady taková nějaká věc s kuličkama. A hnedka, když si k ní přijdeme, tak tady stačí nám podržet Ečko a hnedka jak to Ečko podržíme, tak se nám potom tadyhle zobrazí malá cutscéna a hnedka po té cutscéně dostaneme tuto čepici zdarma na náš Roblox avatar. Takže hnedka jak tu čepici sem dá, tak potom hnedka dostaneme Buggy Savage a vidíme, že tu čepici tady máme. A hnedka jak ji dostaneme, tak můžeme si podívat na to, jak získat ty brýle. Takže ty brýle si získáme hnedka tady vedle, já tady máme tu střeličku. Je to úplně jednoduchý, nemusíme tady ani udělat nějaký score, stačí se nám přijít a zase kliknout tady na Ečko. Dále si potom tady zobrazíme nějakou pistoli, kterou tady si chceme, aby jsme si střelili. Já jsem si udělal třeba tuhle, ale ono to je úplně jedno. A dále potom tady musíme splnit tu minihru. A to je, že s touto pistolí musíme střílet tady po těch věcech. Takže budeme tady jenom střílet a ani nemusíme tady udělat nějaký skóre, prostě stačí nám potom těch terčích střílet a hnedka jak potom to uděláme, tak tady na to máme určitý čas, máme na to tady asi 20 sekund, na to udělat ten čas nahoře, já už tady mám 11 a hnedka potom to skončí, tak potom hnedka potom dostaneme ten Buggy Savage bez toho, abyste potom prostě měli nějaký super skóre nebo tak, protože ta hra počítá, že třeba ani nemusíte třeba na těch mobilech to tolik sestřílet, ale hnedka jak to skončí, tak potom dostaneme Buggy Savage. A máte to tady hotový, vidíte tady vaše skóre a máte tento event celý hotový, takže se potom z té hry můžete odpojit a potom se na lem můžeme podívat, jak nás tyto nerfici budou vypadat na našem avataru. Takže teda se odpojíme a půjdeme se podívat tenhle na ten náš avatar a teďka tenhle vidíme tyhle dvě věci, což je tahle ty Dart Glasses a Dart Club. A nyní si ukážeme, jak tyhle věci budou vypadat na našem avataru. A samozřejmě ještě to je zatím glitchy, ale potom, až to opraví, tak ty následující potom budou fungovat i ve hře.